Poslední dobou jsem si všimla, že hodně lidí ve vlaku a ve městě čte knihu s názvem Proč spíme. Nejdřív jsem si řekla, dobře, je hezké vidět, že lidé čtou, ale proč by si četli o spánku? Je to poněkud nudné téma. Poté jsem potkávala stále více a více lidí, kteří tuto knihu četli a řekla jsem si, dobře, nebudu soudit knihu podle obalu a šla jsem se na ni podívat. Našla jsem audioverzi této knihy na audible.com a první věcí, která mě překvapila, byla, že má kniha 5hvězdičkové hodnocení i přesto, že ji ohodnotilo přes 5700 lidí. Za poslední 3 roky jsem přečetla hodně knih, ale nikdy jsem neviděla knihu, která by si udržela 5hvězdičkové skóre i přesto, že ji hodnotili tisíce lidí. Takže jsem si ji koupila a začala poslouchat a uvědomila jsem si, že jsem udělala velkou chybu, když jsem ji soudila podle obalu. Zjistila jsem, že je kniha velice užitečná a hodně jsem se z ní naučila. Předtím, než jsem knihu četla, byl pro mě spánek neproduktivní aktivita, kterou od přírody děláme, ale ukázalo se, že náš spánek je ta nejvíce produktivní činnost, kterou během dne můžete udělat. Takže pokud se cítíte ospalí a chcete spát uprostřed mého videa, klidně tak udělejte, neurazí mě to. Právě naopak, brala bych to jako kompliment. Pokud se ale stále díváte, nechte mě vám říci ty úžasné věci, které se vám dějí během spánku. Ale také ty alarmující špatné věci, které se vám stanou, pokud váš mozek a tělo nedostanou dostatek spánku. Muži, kteří běžně spí jen 4 až 5 hodin denně, mají nižší hladinu testosteronu, jaké dosahují lidé o 10 let starší. K podobnému zhoršení dochází i v ženském reprodukčním zdraví. Teď se pojďme podívat na náš mozek a na proces učení a paměti. Již bylo vědecky dokázáno, že po učení potřebujete spánek, abyste si uložili všechny nové poznatky a nezapomněli. Ale nedávno bylo prokázáno, že také potřebujete spánek před učením, abyste připravili svůj mozek. Když spíte před učením, z našeho mozku se stává suchá houba, která nasaje všechny nové informace. A beze spánku se naše paměť zablokuje a nemůže absorbovat nové vzpomínky. Aby tuto hypotézu autor dokázal, vzal několik lidí a rozdělil je na 2 skupiny. Na spací skupinu a na skupinu, která měla spánkovou deprivaci. Spací skupina měla plných 8 hodin spánku, za to druhá skupina byla celou noc udržovaná vzhůru. Poté zadali oběma skupinám list nových faktů, které se měly naučit a výsledek byl znatelně rozdílný. Skupina bez spánku obdržela o 40% horší výsledky než skupina, která spala. Abychom si to dali do kontextu, 40% je hranice mezi jedničkou a nezvládnutím zkoušky. V mozku máme na pravé a levé hemisféře strukturu, která se jmenuje hypokampus. Můžeme si ji představit jako informační schránku našeho mozku. Je velice dobrá v přijímání nových poznatků a v jejich udržování. A když se podíváte na tuto strukturu u lidí, kteří měli plnou noc spánku, vidíme spoustu zdravé učební aktivity. Za to u lidí, kteří nespali, je hladina aktivity velice nízká. Takže to je tak, jako by spánková deprivace uzavřela jejich pamětní přijímač a jakékoliv nové přicházející poznatky byly jednoduše odraženy zpět. Spánek je taky velice důležitý pro vaše tělo. Nechte mě říct vám něco o nedostatku spánku a vašem kardiovaskulárním systému a uvidíte, jak 1 hodina méně spánku dělá velké rozdíly. Existuje globální experiment předváděný na 1 miliardě a 600 milionech lidí ze 70 zemí, který se koná 2x do roka. Jmenuje se letní čas. Na jaře, když ztrácíme 1 hodinu spánku, pozorujeme následující den vzrůst počtu infarktů o 24%. Na podzim, když máme 1 hodinu navíc, pozorujeme naopak pokles infarktů o 21%. Není to úžasné? To samé pozorujeme u autonehod a dokonce i u sebevražd. Teď se chci zaměřit na vliv nedostatku spánku na váš imunitní systém. Ve vašem těle jsou buňky, které brání náš imunitní systém proti útokům. Fungují jako tajní agenti, kteří brání naší imunitu. Jsou velice dobré v identifikování nebezpečných prvků a v jejich eliminaci. Pokud najednou omezíte váš spánek na pouhé 4 hodiny, uvidíte 70% úpadek v aktivitě těchto buněk, které brání naši imunitu. To je znatelný pokles efektivity našeho imunitního systému. Je několik vazeb mezi krátkým spánkem a riskem rozvoje několika forem rakoviny. Ve skutečnosti vazba mezi nedostatkem spánku a rakovinou je tak silná, že Světová zdravotnická organizace klasifikovala jakoukoliv formu práce na noční směny jako možnou karcinogenní. Možná jste slyšeli to staré rčení, můžeš spát, až budeš mrtvý. Popravdě to není vůbec moudrá rada. Toto je jednoduše pravda. Čím kratší spánek, tím kratší životnost.
Pokud vás zvýšení risku na rozvoj rakoviny nebo Alzheimerovy choroby dostatečně nestraší, tak si poslechněte toto. Nedostatek spánku dokonce zničí váš biologický život, váš DNA genetický kód. V jedné studii vzali skupinu zdravých dospělých a limitovali jejich spánek na 6 hodin po dobu jednoho týdne a pak změřili změnu v aktivitě jejich genových profilů a vypozorovali tyto dva fatální následky. Bylo značně a významně ovlivněno 711 genů jako následek nedostatku spánku. Druhým výsledkem bylo, že zhruba polovina těchto genů zvýšila svou aktivitu, druhá polovina ji naopak snížila. Tyto geny, které byly vypnuty nedostatkem spánku, byly geny spojené s jejich imunitním systémem. Oproti tomu geny, které navýšily svou aktivitu, byly geny spojené s podporou nádoru, stresu a kardiovaskulárních onemocnění. Prostě neexistuje žádný aspekt vašeho zdraví, který by unikl následkům spánkové deprivace. Je to jako rozbité vodní potrubí ve vašem domě. Nedostatek spánku se rozleje do každé části vašeho těla, dokonce do vaší DNA. V tuto chvíli si možná říkáte, pro boha, jak tedy dosáhnu správného spánku? Jaké jsou tipy na dobrý spánek? Mám pro vás dvě rady z knihy. První rada zní, spěte v chladné místnosti. Vaše tělo potřebuje snížit jeho teplotu o zhruba 1 stupeň Celsia, aby iniciovalo spánek a poté ho udrželo. To je ten důvod, proč je vždy jednodušší usnout v chladnější místnosti, nežli v místnosti teplejší. Takže se snažte udržovat teplotu v místnosti zhruba kolem 18 stupňů. Teplá vana před spaním je také dobrý nápad, jak rychle snížit vaši tělesnou teplotu. Možná vás také zajímá, co dělat, pokud jdete do postele a nemůžete usnout. Jistě tento pocit znáte. Hodinu se převalujete v posteli, ale nemůžete usnout. Takže pokud nemůžete usnout během 20 minut, měli byste z postele vstát a jít do jiné místnosti dělat něco jiného. Důvodem je, že váš mozek si rychle asociuje vaší ložnici s místem, kde je probuzený, a poté tuto asociaci nějak musíte odstranit. Nebo to lze vysvětlit takto. Nikdy byste si přeci nesedli k jídelnímu stolu a čekali na hlad. Tak proč byste leželi v posteli a čekali na ospalost? Druhou radou je pravidelnost. Choďte do postele ve stejný čas, probouzejte se ve stejný čas, ať už je jakýkoliv den v týdnu. Pravidelnost je král. Zlepší to kvantitu i kvalitu vašeho spánku. Ještě jedna věc. Nikdy nezamačkávejte budík. Je to velice stresující moment pro váš kardiovaskulární systém. Pokaždé, když slyšíte budík, dochází k prudkému vzrůstu stresových chemikálií a zamáčknutí budíku na vás má velice špatný vliv. Může se vám zdát, že to na vás má jen malý dopad, ale dokážete si představit ten efekt. Pokud toto děláte den co týden, měsíc co měsíc, rok co rok, je dobré používat budík, ale snažte se vstát již při prvním zazvonění. Mnoho z nás budík zamačkává, protože jdeme pozdě spát a nemáme dostatek spánku, tak proč si nenastavit budík i na usínání? Například pokud jdete spát v 11, můžete si dát budík na 10.45 a využít těchto 15 minut na přípravu na spánek. Řekněme, že jdete spát v 11 a vstáváte v 6. Jak zjistíte, že máte dostatek spánku? Jak zjistíte, že netrpíte spánkovou deprivací? Zrádné na spánkové deprivaci je to, že když jí trpíte, tak to ani nevíte. Už jste někdy viděli opilého člověka, který nemůže jít rovně, ale stále říká, že není opilý? No tak spánková deprivace funguje dost podobně. Zde jsou dva signály, podle kterých zjistíte, zda jste měli dostatek spánku. Za prvé, když se ráno probudíte, zjistěte, zda můžete fungovat bez kafe. Za druhé, kolem poledne se sami sebe zeptejte, zdali si potřebujete zdřímnout. Pokud můžete pokračovat i bez něj, aniž byste byli unaveni, tak je to znakem toho, že jste měli dostatek spánku. Spánek bohužel není volitelným životním luxusem. Spánek je bez diskuze biologickou potřebou. Je to systém podporující váš život. Nárůst spánkové deprivace ve vyspělých zemích má katastrofální následky na naše zdraví, naše blaho, dokonce bezpečí a vzdělání našich dětí. Probíhá tichá epidemie nedostatku spánku. Je rychlá a stává se jednou z největších veřejných zdravotních výzev, kterým jsme čelili v tomto století. Je nyní na nás si vzít zpět právo na noc plnou spánku bez rozpaků či nešťastného stigma lenosti. Spánek nefunguje jako banka. Nemůžete si nastřádat dluh a pak doufat, že ho v budoucnu splatíte. Nemůžete příliš pracovat přes týden a poté to dohánět pro spáním celého víkendu. Důvodem, proč má spánková deprivace tak rychle nastupující katastrofický efekt na naše zdraví je, že se matka příroda během našeho vývoje nikdy nemusela potýkat s takovou věcí, jako je spánková deprivace. Takže nikdy nevyvinula bezpečnostní systém proti spánkové deprivaci.
A to je, proč na naše tělo a mozek spánková deprivace dopadá tak rychle. Lidé jsou jediným druhem, který sám sebe spánkově deprivuje. Neexistují žádné jiné druhy, které by toto dělaly. To je, proč naše tělo a mozek nemají žádný ochranný systém proti spánkové deprivaci a proto musíte upřednostňovat spánek. Neexistuje žádná jiná možnost. Nakonec, pokud byste si tuto knihu nebo jakoukoliv jinou knihu rádi poslechli, tak bych vám silně doporučila použít aplikaci Audible. Většinou žádné produkty na tomto kanále nepropaguji, dokud je sama nepoužívám nebo si nejsem jistá, že jsou opravdu dobré. Nicméně Audible si opravdu zaslouží propagaci. To, že jsem začala Audible používat, byla ta nejhodnotnější investice v mém životě. Můžete využít 30-denní zkušební verzi zdarma a dostat jednu audioknihu zdarma. Pokud se vám nelíbí, tak to kdykoliv můžete zrušit, nicméně pokud se rozhodnete pokračovat, dostanete každý měsíc jeden kredit, který můžete použít ke koupi jakékoliv knihy, bez ohledu na její cenu, a jako člen dostanete ještě 30% slevu na všechny vaše nákupy. Pokud se vám kniha nelíbí, můžete ji vždy vrátit a vyměnit za jinou. Další skvělou věcí je, že pokud se rozhodnete členství zrušit, stále budete mít přístup ke všem vašim knihám. Mějte prosím na paměti, že na Audible jsou knihy v angličtině, španělštině a několika dalších jazycích. Pokud se učíte anglicky, tak to může být také skvělým způsobem, jak si procvičit poslech a ještě se u toho něco naučit. Pokud vaše angličtina není pokročilá, tak si můžete upravit rychlost, abyste knize lépe rozuměli. Své knihy můžete poslouchat offline při cestě do školy, do práce a proměnit tak neproduktivní čas na jeden z nejvíce produktivních. Pokud se po zkušební verzi rozhodnete pokračovat, tak vás to bude stát $15 měsíčně. Pokud se vám to nechce platit, stále doporučuji vyzkoušet alespoň bezplatnou zkušební verzi a získat knihy zdarma. Pokud vás to zaujalo, tak link najdete v popisku. Abych byla transparentní, tak prosím mějte na paměti, že tento link je přidružený. To znamená, že pokud se přes tento link zaregistrujete, tak dostanu provizi. Pro vás to nic neznamená, nic vás to nestojí, ale pomůže to tomuto kanálu v produkci kvalitního obsahu. Ale opravdu se přes tento link registrovat nemusíte. Můžete jednoduše vyhledat Audible na Google a přihlásit se tam. Pokud se vám video líbilo, prosím sdílejte ho s vašimi milovanými, ať z něj mohou mít přínos i oni.